On říkal, že zavolal za 10 minut? Vyšel. Tak to se to cítíme, jak se to cítíme.
psalčí lepší trošku. Že dobře, učím se s tomu, že fungoval to tak? No, tak tam bylo, protože učím to. Jo, úplně. A co bych udělal, kdo jim má, jo? Nebyli proti jako nějakou? Nechal třeba mu tak. Oni o tom nebyli. A jsme měli prostě do těm pokoji. Tam je jeden pokoj, jeden pokoj je pochyt. Já jsem tam drinky, to mě rozdrav. A tak já si třeba košili nechám. Já si snudu tričko a to budu trénink asi. Tam budu v kalhotě a v hůdku. A trénky si musím. Tak já taky. Musím sundat, já si to budu sundat. Tady si musím. Ty máš nějaký pantofle? Ne. Jo, to mám tady. Co to? Je to pěkné, jak přichází do místnosti. Čo? Jo. Jsme na rozsvětlili všechny svíčky. Ale tam bychom měli svíčky ještě. Thank you.
Co to vydrží, když mi budu muset z něj postavit? Víš co, tak já se skočím. To se prostříhá, nechaj si to jenom nejlepší ty kousky. Tak se teda dívej, když chceš točit. To bych si fakt strašně přál, ty vole, jako tam to má nějaký smysl, ty vole, vzestupný. Prostě to, jak já zkouším, ty vole, ten ucho prostě, ten mě baví úplně nejvíc, Mikšo, jo, ten ucho prostě, ne takhle, jo, ale takhle, prostě vyhrávat takové... Ne, takové jako prostě ty ghostové noty prostě na ten šrutáček, jo. To je strašně zajímavé, jako, to mě hodně baví. To je nějaká inteligentní rajtka, prostě dumový kopák a pravidelná hajtka, ty vole, a nějaký beat, prostě set třeba 15-minutový. Jo. Nějaké efektivky, ty vole, prostě. Pič! Je to jenom čas, jak to? Jako říkal, že už přijede, jo? Ne, že zavolá. Ambice jsou kritý
Tak mu zavolej. No tak mu zavolej ty jedno.
Mám teďka s Maškou vlastně další a volat. Další a volat. Už voláš. Jo. Jsem zvědav. Já jsem s ním, jo, zátkej, prostě, jednář. Náškové, kolik to číslo vyšlo? Pět. Náškové dvě jsme, jo. OK. Vyberte nám tam něco, a když takhle přijďte třeba na mě, ale nám musíte volat, jo. Dobré. OK, dobrý. Když nám tam něco bude, a přijede za 10 minut. Sebou toho hnedíka a nalili kalíček prostě s velkým děláčem. A tak, já jsem vás vůbec stará, tak jako učíš. Tak budovali, ty tady budete volat. Ne, počkej, jo, ty tak rozdělali. Ne, Míš, nejdřív si se nebude mezi nás a bude nás hodit. Budeme tady to taky začít rozumát. Ano, všechno si přistoupit, musíme, jak je se té, tak i tak kurva je vlastně volka, která se nechává. Ano, že bych nechává, že bych nechává, že bych no, velmi hezky, ale ona to nebude chtěnem jednoho, potom musíme, a musíme pomalinku vstupnit. Nevím, že pomalinku musíme takové rychle, protože máme jednu hodinu. A já z toho chci něco mít. Takže co se nebylo hrát, co se může stát, ale já si říkám, že ještě pět hodiny dál jsou dáte. Musím to neměl dost, pravda? Hej, ten nám není, to ten nám nějaká, hej, tichučko můžu. Máme to. Zase nejo.
Ženy, které nás budou mít i rády, potřebujeme své vlastní ženy a teď si užíváme. Nicméně můžeme mít kolem sebe spoustu žen a můžeme s nimi dobře karity bez sexu. Ale musí ty ženy s námi, prostě musí z toho mít nějaký zisk. Musí jim to něco přinášet. Ty ženy musí být s námi spokojené. Už bylo nás vědět. Už tě prozvonil, máš jít dolů asi. Jdeš dolů? Tak já mu zavolám, ne? No, zavolím. Co mám načknout? Zobrazit, ano. Do.
dobré, já tam jdu, jo? OK. Dobré, za ním. Komu se platí ty prachy? Ten mu chtěl až potom, jako? Jo, tak já ti tam musím dát ty prachy hned. Tak mě jdej hned. Rychle míčo, ty vole, oni jsou dole. Počkej, tak zase, jako, tak že jsme tady lagdy na nějaké plametky, že se nebo teda 2010, jo? No. Tak co, nevím, ale... No, na celkově, jo? Co? Já vem si klíči radši, kdyby něco. Mám tam bylo... zapluvy, jako? No jistě, až bude, to nebude chtít. Jo. A který klíč je od spod? Tenhle, jo. Počkej. To poznáš, tady ty jeden z těch dvou, jo? OK. A ten druhý z těch dvou je. A to je jen kdyby bylo dole zamčeno, prostě. Nic, ale přesně to točí. Jo, jasně. Bude to rozumět. A kde jsi, bychom to schovali? No, já ti ukážu kam. Tady. To by se nevšimla. Ne, ha? Fakt to neko. Ne, okay. Nedělej to. Tak jo, tak já se rozloučím. Já se rozloučím s diváky. Rozloučím se s diváky, vole. Já to natočím tady. Vážení přátelé. Vážení přátelé, nyní se ukáže, jestli slova, která pronesl náš Freddy, jsou pravdivá či ne, ale věřte nám, my kurvy nejsme. Zdá se nám.